Tohle jste u Minecraftu nevěděli. Že když si stoupnete na kaktus, se nedostanete hit. Že když si tam dáte koberec, když si myslíte, že nedostanete hit. A když tam ten koberec není, tak stejně nedostanete hit, takže je to pravda tohle. Co říkám. Pojďte, nedostanete hit. Já nepodvádím. Ale se koukněte do chatu, nic. Já nějak nepodvádím. Ani žádné komandy tu nejsou. Koukněte si. To není podvádění. Kde by pro boha byl? Podívejte. Já nelžu. Nikdy. Ani pod kaktusem. Vidíte nějaký command block? Nepodvádím. Zkrátka. Kde by byl? Kde si myslíte? Že tady nikdo není. Ani tady si kouknete. Tam taky není. Nepodvádím, takže je to pravda, jo?